Vítejte na rodovém sídle, pane hrabě. Děkuji. Vezme postel. Původník. Zemřel v ní váš prastříc Egon a jeho sestřenice Lily. Co to chroupeš? To je takový místní popcorn. Říkají tomu škvárky. Nová česká kinopremiéra podle úspěšnej románovej série. Vzhledem k tomu, že se žádná z Marie nedožila více jak 20 let, vám mnoho času nezbývá. Takže jsem ještě navíc prokletá. Posledná aristokratka. V středu o 20:35 na Jojke.